jdem zahrát. Tak to ti vám to řeknu hororovou hru pizzerii. Není to obíčko a to hrát tady vedle, nebo představíme novou hručku. Já jsem jako její maminka. No a víte, jak je Bozy a Matýsek, tak něco takového. Ale maminka a dítě a je to holka. Bude s námi teda hrát. Řekni ahoj. Řekni ahoj. No čau. No, to bylo ono. No, to bylo když tak AI zvuk, jo. A můj je normální, ale tam to bylo AI. No, musí být podobný mě, takže bude. No a ona teda teď se mnou sedí v autě. A tak to. Tak jdeme. A bude se, já jsem teda teoreticky se budu jmenovat Angela. A ona se bude jmenovat Anna. Že ano. Seš tady. Ano. Ano jako Anna nebo jako jak? Myslím tě, Anna je normálně ano. Ta Anna. Ne ano. Jakože ano. Yes. Ne. Jakože. Víš jak. Jo. No tak dobrý. Si nemusíš tady řvat. No. Já si myslím. Myslím tě, co děláš? Prčic. Se lekla. Já mám nápad, já už jsem to jednou hrála, ale nedokončila jsem to. Měla jsem to v půlce, potom mě to můj brácha jako úplně zmazal. Co to je? No pojď, ne? Já můžu. Co to je za hnusnou pizzerii? Chovej se slušně tady před pánem. Jo, tak sorry. A může za sebou zavírat? Ne. Ano, přestaň. Ne. Přestaň, jsem ti řekla. Co to je? Ten obrázek? To nevím. Dobrý den. My vás jdeme tím pádem vystřídat. Já jsem to tady jednou hrála a já budu u pokladny pracovat, ty budeš dělat pizzu. Jo. Ale budeš dělat dobře, jasně. Jo. Stop, drink, jo. Dobrý, no. Tady banány za peníze, ne? Tak to by se to dalo říct. Počkej se podívat ven. Tady je taky banán. Jsem si lekla. Toho pána. Ale hrozně, hej. Klok, jo. Ustavit hodiny. A já mám jako dělat co? No ty čekej. Když tak udělám, pokud chcete další díl, tak musíte dát 50 lajků, aby jsme dali 50 lajků, no a potom natočím podobný video, akorát s benzínkou, to už jsem hrála 2krát a je to docela dobrý. Tak to můžu tady taky s Anou natočit. A co zase? No co asi? Běž to uklidit. Ach já, a já. Si mám vzít tady něco, fuj. Takhle. Tak, další.
No a pořádně, jo? Já, nebaj. Hatava. No, hatava. Jo, teď už někdo přijíždí, tak pojď prosím tě za mě. Já. Tak já tady budu dělat pizzu. Jo, dobře. Jo, já jsem za vás lekla, promiňte. Ano. Hej, kult. Jo, můžete pizzu, můžete si objednat pizzu. Tak. 1 ragua nebo co? A 7,49 korun, prosím. Dejte peníze, ne? Umné. Tak co děláš? Co? Děláš tu pizzu? Jo. Tak dělej. Dobře. Ježiš. Já se docela lekám dneska. Hele, chce už 1 pizzu, jo? Nějakou tu ragie nebo co? Jo. Já už jdu dělat. Frozen pizza. Víš? Tam hoří, ne? Nebojte, nic se nestane, nebojte. Tak teď to bylo docela strašidelné. Jo, já jsem zapla rádia. A proč ho zapínáš? Do prčic, chybaš ještě 10 zákazníky. Ježiši, to je ten strašidelný kluk. Za pán. To chceš? No, creepy guy. To je ten kluk, vám řeknu lidi. Ten bude na té benzínce, pokud dáte 50 lajků. A reálně já se tam vyměním zase s tím pánem, jako tamhle. Vyměním se, potom tam něco udělám, přijdou tam lidi, něco si koupí nebo zaplatí tankování, potom tam přijde ten tam něco bude povídat za oknem, potom zase jako znovu něco se bude dít, zase přijdou lidi, něco se budou dělat a potom přijde jeden člověk, ten půjde na záchod, přijde a bude to zaplatit. Potom se objeví to, že musím mít vyčistit záchody. Vyčistím poslední záchod, protože tam jsou asi 5 záchodů. Co to bylo? Co to? No a pokud vyčistím poslední, tak potom tam na mě vybavne ten creepy guy. A přijde tam k té benzínce, k té pokladně, já tam přijdu, potom mě zase bude něco říkat, potom půjde, nabourá. Reálně já budu mít u sebe nějaký pistole, on nabourá, něco mi bude říkat, potom se objevím někde a on se začne smát, poběží za mnou a to znamená, že mě chce zabít a já ho musím zastřelit a jak ho zastřelím, musím mít zvednout mobil a zavolat 911. Potom mám 30 sekund na to se schovat, protože přijedou policajti, tak by mě prý neviděli, že jsem to mohla udělat já, že jsem ho zabila. A potom to už nevím, jestli je pokračování, fakt nevím. No nic, udělej 1 pizzu, nějakou, nevím, pepperoni, no. Pepperoni. Já to dělám. Tam hoří. Ne, neboj. Tak. Tady máte. A je to pořádně. Já. Neboj. Tady je nějaký spray na šváby.
O nic. To je jedno. Ale to je nějaký employee of the punch. Fuj, no fuj. Proto tady je ten spray na šváby. Ježiš, já jsem se lekla. Já tohle ti dělat nebudu. Jo, běž to udělat, fuj. Běž to, udělej to. Ne, já to dělat fuj nebudu. Udělej to. Ne. Ježíš, tak já to udělám, no. Fuj. Ty šváby. Vypadni. Tak co máme za sebou? A ty se z toho, prosím tě. Zde přijíždí nějaký auto. To je asi tam na obrázku nějaký youtuber. Nebo co to je? Protože to vypadá jak youtuber, nebo aspoň tak nějak. Jakože, když má sluchátka, jako někoho mi to připomíná, no. Počkej, teď musím něco... Počkej. Není to on. To je on, ne? To je fakt on. No nic, já si teda myslím, že to je on. Kašel nebo 0 o H, nevím. $24,99. 99 díval jsem. Makáš? Já, nevaj. Tak doufám, že peníze. Tak už připrav registr nějakou pizzu nebo co. Zase. Jo. Promiň. Pepperoni, tak pepperoni, ne registr. Jsi taky registr. Ty seš registr. Ale máš pepperoni. A ty seš pepperoni. Musím jich udělat 3. No tak makej. Hotová, teď tohle. Tak, tady máte druhou. A teď poslední. No, tak makej. Já fakt to budu mít. Ještě to musím zabalit. Nauč se mluvit. Potom, jak budu nahrát Brookhaven. A to začalo hořet, Ještě. Byl hasičák, máně. Ale ještě budu moct vzít. No konečně. A teď začnu hasit. Dobrý. Teď někdo přijíždí. Jo, tak se dáme pozor. Já už to budu mít tady všechno mám hotový. Tak a teď plain pizza. Nebo jak se jmenuje? Frozen pizza.
Žádný play. Tak promiň, no. Nemí feast. A ty neumíš zase to mluvit. Ty nic neříkej. Já, že nemám nic říkat? No nemáš, no. Protože mluvíš úplně divně. Na co říká ta pava? Já si srandu? Ne, nedělám. Předtím jsi mluvila krásně, jak to, že teď mluvíš divně? Protože jsem to přestřelala. Mluv normálně. Ne, já, dobře. Tak já budu mluvit, tak mluvím. No, doufám. Kdo přijede další? Pizas. Tady běží nějaký pán. Pepperoni pizza bude chtít, tak to připrav. Já. Tak. Já vezmu peníze, dám je do toho a ty teď uděláš pizzu. Já. Promiňte, chvilku počkejte, jo. Já, počkejte. Vnímáte? Tak, on zase běží. Šmaria. Dvakrát vždycky otevřou. Jo. Já jdu tady uklidit, jo. Dobře. Já tady za tím připravím zase nějaký pici. Tak připrav. Tak, máme to hotový. Tak. K čemu máme ty pití, když tam nepoužíváme ani pití? Ale baví tě to, ne? Co, ano? Co? Jestli ti to baví? No jasně. To je policajt. Vidíme, jako bude chtít pizzu. Jo, jednu něco. Jo. Tak to. A teď ty udělej pizzu. Já už to dělám. Já chtěl Frozen zase nějakou pizzu. Tak tady. No, šikovná. Tak kozu. Zač.
Tak co, jak se ti daří, co? Ano. Cože? Myslím, že ti daří dobro. Jako zatím já, no. Počkej. Fuj, já jsem se docela lekla. Dvacet pepperoni pizza. To si dělá srandu. Já jsem se ale docela lekla, hele. Já zavřu, mi to jedno. On měl reálně zaplatit něco. A on, že ne, děkuju. Nebo co řekl? No nic, dobrý. Hele, lekla se to. Já tam nebyla. What stronger man? Já se snažím přečíst docela ty pizzas. A woman, hey. Hi. I like and do like reporters. Eat. Oni se tady povídají o backrooms. Ale fakt ten backrooms a ještě něco backrooms. Yeah. Tak máme něco udělat, hele, ano. Ne, a můj problém to není. Já tam nejdu. Vem si to, na. A ty tam běž tentokrát. Cože? Mámo. Jako protože mám chodit. Tak já tam jdu, seš posera. Se bojí. Jsem běž sem a já už jsem hrála tu benzínku a to jsem taky čistila záchody a najednou na mě vybavnul. Takže... Slyšíte to lidi, jak to něco dělá? Já moc dobře to určitě slyší, protože to je docela slyšet. Mami, já mám asi hnědý kalhoty. Sofie, teda ano, děláš si srandu. Jako co to mělo být? Ty máš rakadínu v kalhotách. Ne.
Ty to vidě, máš úplně hnědý kalhoty. Ne, nemám. Počkej lidi. On nás tady zamknul. Jo, dobrý. Ne. Já vám řeknu lidi, to je to samý reálně. Je zde mít nahlas, protože já už jako, já to nemám nervy, ale reálně to je to samý, si myslím. Prostě jestli se stane akorát něco jiného, a jen to je to samý. Teď zase bude po mně utíkat, že jo? Ale já nemám nic, čím bych ho zabila. Já se ho bojím, ale já se ho bojím. Já se ho fakt bojím, hej. Priaha, today you will... Fuj, on po mně zase běží. Kamu? Ne. Ne. Ne, on zabil tu. Ano. Pomoc. Mě zabil. Ježiši, ne. Je ti jasný, že za mnou nepůjdeš? Ale čím ho mám lidi zabít, když nemám nic? Čím ho bych ho... On furt po mně chodí, takže nevím, čím ho mám jakože zabít. Run into the pizzeria. Jo, já mám zdrno do pizzerie. Jo, takže Anna. Tak se asi můžeš jít odpojit. Nebo nevím, co budeš dělat. No Jana. Tak ahoj lidi. Nebo čau. Ano. No tak ahoj. No, takže ona vám říká ahoj, tak ahoj. No, takže ona teď tady nebude, že jo? Když se budu muset zase schovat, tak já už nevím. Přehyde znamená schovat, ne? Fuj. Upčit. Lidičky, já nevím teďko, jako, že teoreticky... Jo, to je to samý, to je to samý. Protože to, já jsem taky, se mě tam potom vyplo tohle, v tom, a najednou tam, ty tak, jakže jo. Jo, no, já jsem mám někde schovat pizzerii, no.
Jsem schovaná. Co se děje? Lidi? Vůbec tomu nerozumím. Co se teď děje? Jaj. Co hraje, co? Je to vážný. Mně se jedno. Tak to je pro dnešek asi všechno a pokud dáme to 50 lajků, tak natočím tohle to samý, akorát s benzínkou. Tak dáme 50 lajků a já to natočím. A hlavně dávajte odběr. A s Anou, pokud chcete s Anou, tak napište do komentáře, jestli chcete s Anou. No, tak čau.